držíme hubu, OK? Je tam pes! Je tam pes! Dole je pes! Ale my vám jdeme pomoct, Dobrý, ale dole je... dovnitř. Kde dole? Dole je pes, viděli jsme, jak chodí. Počkej, jako u nás. Ano. To je správná odpověď. A já úplně, hej, možná se mi to zdá, ale slyším, jak mě něco dupe. Dobrý, ale držte hubu, teďka držte hubu. Říkám, držte hubu. Je tady. Jedem. Odlítej! Kde? Tudy. Máte ten zvonek? Yes, máme. No a to je jediný, kde to pokračuje, kámo. Když se mi vůbec nelíbí. Jdeme rovnout. Po levé straně bude trinkačka, prej. Kámo, backroom, ani ten phone. Je to ta kostka! Ta kostka! Co to je? Kámo, jakmile začne točit, tak hned zdrhej, musíš okamžitě... Jebni. Ne, kámo! To je úplně, to je f***, kámo, musíme pryč okamžitě. Kudy, tudy. Nebo ne? Tudy. Ne, pojď. Už se točí! On zatočí! Kudy? Tady pojďte, rovně nahoru. Kudy? Za mnou. Tady, tudy, už je to. I'ma eat your ass. I ain't gonna beat your ass, I'ma eat your ass. I'm an ass eater anyway, so I might as well just eat your ass. Co to je? Pavouk? Je to zvuky, ty vole? Hej, tady je pavouk. Nevím, zvuky. Ne, vole. Ne. Ne, když tady není pavouk. Už pavouk. Huj skočil dolů, kámo. Ne. Jo. To je Z toho plotu jsem viděl, jak se jako z toho jet. Kámo, to je takový klid. Kámo, to je Já jsem se ztratil. Ty p***o. klasika. Co se zase? Kde je poty? Nevím. Tady pomoc. Já nemůžu s tím. Ty vole, pojď! Ten Jarda tam zase Tak to bylo pomoc. Utíkej, poty, nahoru. On je za náma, pryč. Maj? Co? Co to máte, vole? Co jste to našli, vole? This is mine! What the fuck? Vole, co to
Ledový mám srdce, ledový mám pocity. Prostě všichni pobili. Jo, ono se to, oh shit. Utíkej! To prdele. Takhle kdo tak zažil. Otevřete! Take me to him! Take me to the son of a bitch! Take me to him! Come on! Where's the son of a bitch? Where is he? Jesse! Jesse! Wow! Wow! Já to tak vystupné. Kámo, já chodím hrozně pomalu. Co je tamhle to? Kámo, to je takovej mod a jmenuje se Don't Press the Button. Tak to zmáčkni. Zmáčkni to. Hele, jste ven, já to zmáčknu, tohle je to reálný už. Oh no. Ty vole, to se posral, on je tady až. Ty vole. Všichni jsou mrtví, opakuju, všichni jsou mrtví. Tak jo, jdem dovnitř. Mina. Na stranu, běžte do piči! Drží po tyho. Jak ty, ale bylo to úplně dal, ne. Ty tam nechoď, tam Tady, nechoď. Co to je? Co to je za tou linkou? to je kotlár. Jo? S mojím chábrem. Kámo, to jsou dvě toothpaste. Kudy jsme měli jít? Zabijem ho, Jiří. Ne, necháme kotlár. No ale my nemůžete... Ale vem to tady. Co? To je kokot. Já tu jsem. Paninka nějaká vymrdaná, nevím co to je. Ne, nevidíš tu. Kde? Jdem do piči. Jdem. Ne, to vidíš. Ne, tady házím loot. A když tak to... Ne, vem si to. Nech to tady a pojď s náma, ale aspoň. A už běžně! Já ji vidím! Já ji taky vidím. Já ji vidím, já jdu pryč, já to lívuju, já na vás p***am. Já ji vidím, já to lívuju. Já to lívuju. Tady jsme s mojím chábrem, dík na zahradě. Lemry smash. Tady, za tebou. Yes! Ale my tudy musíme jít, kámo. Ale my tudy musíme jít. Já ji vylížu, umrdám. Miramdy. No, skvělý. Když jako kámo, tohle to furt nemáme, jo. To vygamblíme. Ale mám všechny cinkačky, Slováka to si necháme. A do piči, prostě daj mi pokoj, prostě povím božně na to, jako vyzeráš prostě. Sílačku nevezme nikdo. Oh, ty vole, kurva! Ty vole, já jsem so takhle. Hej, já můžu zvládnout smrdá. Kámo! Borec jak na mě na sprint. Ober, dovnitř. Kámo, kde je poty? Kde je poty? Podej. Není mrtvý, že ne? Já tu nechci být, já se bojím. Jo, počkej, ne, já to zkusím. Tak ne. Ne, že na mě ty skurvesyny! Kámo, to je crazy úplně. Ok, je safe. Jde bez. Ne, on nevedl něho. Teď zahodím. Tamhle je na druhé straně. Běž, běž. Utíkaj, debil. Utíkaj, Huji, běž. On se nepočuje, ne. Tak to si asi musel tušit, ne, ty vole. Ty vole, no to... Dobré. Běž!
Už jde po něm! Budu se žral červ! Já takovou, jestli mě nevšimnete, vole. Kámo, co to Co bylo? jsem měl dělat?